Denně se novoroční. Já jsem chtěl někomu volat, ale... Ne, já nahrávám video. Já jsem chtěl někomu zavolat, ale... Novoroční přání řekni. Jak se to nestihl, takže vám všem přeju šťastný nový rok. Už vám nemůžu zavolat. Přeji šťastný nový rok. Co? Přeji šťastný nový rok. Dělej. Natáčíš. Šťastný nový rok přeju úplně všem, jestli to na video. A Miluji všem. vás. Vojto. Miluji vás. Vojto, přeji šťastný nový rok, je to na videu. Šťastný nový rok. Přeju komukoliv, kdo to řekne. Vojta keca, já vás nemiluji. No, Vojta spadne pod stůl, jo. Ale... A teďka David přeji šťastný nový rok. Jaký přeju? Vojta spadne pod stůl, jak Karlosovi. Díky Davide. Já jsem moc říct, abych to leděl. Ale Viktor, řekni to na Ano. Co za teď do prdele? Dominiku. Ale vy jste dneska. Cigaj! Martine, už jsem vyhrál. Něco na nový rok. To je přání. To se děláme v příbuzovém přání. Taky? Jdem dál. Tohle za 400. No tak platím dál. Tak jo, no, tak já platím, no. Tak platíte hned, tak je prdel. Já neplatím, já jsem hrozně Tak 40.